Byli jsme si tak blízko. Náš dech se spojil, bylo to krásnější než polibek, který nepřišel. A od té doby vždy bylo to krásnější než polibek, který nepřišel. Já vás srdečně zdravím, tady je Rajnish a vítám vás u hedvábné mapy. Já už ji mám připravenou, rozloženou, takže bychom mohli směle začít. Mám i napsané otázky a první z nich je při tom našem ohlédnutím zpátky. Protože toto není věštba dopředu, ale vlastně díváme se na to, co jsme zanechali za sebou a kam bychom měli ještě vložit ten náš zrak ještě jednou. Co bychom měli vědět? Takže já se ještě hodím jednou kostkama na tu první otázku. A jdeme na to. Co bychom měli vědět? Takže nejdřív 8. A začnu od odpočinku. Můžu si vybrat, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zapomeňte. A 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Blaho. Tak já si tady vezmu průvodce k této deskové hře. V poli zapomeňte, nebo v cestě zapomeňte. Blaho. Zapomeň na to, že jsi byl kdy šťastný. Pokud to neuděláš, hrozí, že už nebudeš nikdy šťastný. Budeš pořád srovnávat to štěstí s tím, co bude přicházet. Zapomeň na to, že jsi kdy prožíval blaho. Představ si, že jsi nikdy nic takového neprožil. Jedině tak si budeš moci vychutnat možná jednu kapku štěstí. A to bychom měli vědět, že když se podíváme zpátky, že jsme si sami možná po svém štěstí šlapali právě tím, že jsme vzpomínali na nějaké příznačné doby našeho života, kdy se nám vedlo, kdy jsme zažívali něco krásného v lásce, kdy se nám dařilo třeba pracovně, třeba jsme byli na vrcholu a teď jsme třeba na úplně opačné straně. A teď, abychom se pohli dál, je hodně důležité připustit to, že ano, krásné to bylo, ale už na tom nestavět. Víceméně to zapomenout. A tím, že na to zapomenu, tak otevírám prostor novým prožitkům bez hodnocení, bez toho hodnocení založeného na porovnávání. Takže to bychom měli vědět. Druhá otázka je, za co bychom měli poděkovat? Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct. Ne, zpátky deset. Existence. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct. Počátky. Takže si najdeme cestu existence a počátky říkají. Máš ideu. Už ji máš delší čas. Naplňuješ ji. Víš ale, že idea má slabá místa. Je to tak. Ale nejde jenom o tvou ideu. Tak je to s každou ideou. Představuje se a tvoří se dle životního plánu. Nemusíš se tedy už hroutit z toho, že věci nejdou podle tvého. Má to cosi společného, co říkáte. No a teď my víme, že potřebujeme poděkovat tedy za věci, které nejdou podle našeho plánu. Takže za každý plán, který se změní. Je tady čmuchá Amálka. Amálka nám to chce potvrdit, viď? Amálka je moje čivavka. Tak ještě cítím to přečíst jednou. Máš ideu, už ji máš delší čas, naplňuješ ji.
Víš ale, že idea má slabá místa? Je to tak? A nejde jen o tvou ideu. Tak je to s každou ideou. Přestavuje se a tvoří se dle životního plánu. Nemusíš se tady už hroutit z toho, že věci nejdou podle tvého. No a Málka očividně k tomu má co dodat. Takže přátelé, zřejmě je to nějaké hodně silné poselství pro nás. Pro mě i pro vás. Takže je nějaký životní plán. A je naše idea. Možná bychom měli tedy poděkovat za to, co nevyšlo, a pro příště se snažit tvořit ideu v souladu s nějakým vyšším plánem. Mi chodí. Tak a třetí, na co jsme skočili? Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Jsme opět v existenci. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedna, dvanáct, třináct, čtrnáct. Převrat. A převrat říká. Ti nahoře vědí, kde leží tvá zranitelnost, kde je tvoje achilova pata a také na ní teď míří. Působí síly převratu a nezůstane kámen na kameni, ale když tím projdeš teď, příště to nebude už tak hrozivé. Takže my jsme na něco skočili. A mám takový dojem, protože jsme pořád v poli existenci, že to je to, o čem jsem už hovořil v těch počátcích, že věci nejdou podle našeho plánu. Převrat vlastně říká, že nahoře míří na naši achilovu patu a my jsme skočili na to, že máme dost síly, nebo máme dost odvahy, nebo máme dost umu, abychom ty věci zvládli, ale vlastně naše slabá místa nevidíme. No, ale nahoře to vědí. Takže vlastně bychom měli poděkovat i za to, že objevili naši achilovu patu. I za ten převrat, který vlastně přichází, nebo přišel. Protože my se tady díváme do té minulosti, že ano. Chodí mi přečíst i co znamená vlastně ta cesta té existence. Existence není nic složitého. Je to působení mimo naši vůli. Je to přirozené míjení cyklů a období, ale jaké cykly existence působí v tuto chvíli na vás? Co potřebujete pochopit, abyste se konečně uvolnili a možná i zastavili? A to bude asi ono. Docela je dost možné, že ty minulé dny byly o tom zpomalení, zastavení. Uvolnění. Nechat věci být, ať se dějou. Já když to říkám, tak já tady pátrám v duchu po tom, že vlastně i něčím podobným jsem si procházel. Protože samozřejmě přirozeně věštec, který nahlíží do budoucnosti, tak to skoro vypadá, že chce kontrolovat v uvozovkách osud, ale je to omyl vlastně. My nahlížíme ten osud, abychom lépe poznali sami sebe. Lépe poznali naše slabiny, slabá místa. Takže to vlastně je přesně popsaný třeba můj problém, jo. Že jo, že převrat se může dít, ale já za něj musím vždycky poděkovat. Musím tam mít dost pokory vůči tomu vyššímu plánu, vůči vyššímu záměru. Co já vlastně vím? Co vlastně víte vy o tom, co se dělo? Jedno je jisté, že změna, převrat, který přišel, tak za něj je potřeba poděkovat. Tak vám budu přát, abyste tam měli dost vděčnosti. Mějte se krásně. Ahoj všichni. Rád bych chtěl poděkovat všem svým trvalým patronům, kteří mě podporují.
A s jejich pomocí mohu tvořit nás ten YouTube kanál s lehkostí a jsem za tu podporu velmi vděčný. Takže milí patroni, děkuju vám pěkně.